Radim, v minulém utkání se Slaví si střídal kvůli zranění, dneska už jsi cítil 100% fit a připraven. Jo, já jsem dostal trošku do žeber a sval a asi 3 dny jsem měl klid a pak už jsem to zkusil, takže jsem chtěl hrát a byl jsem zdravotně v pořádku. Co ten zápas dnešní ve Zlíně, jak bys ho zhodnotil? Tak asi podle sestavy jsme viděli, že dali Wagnera s Poznarem, tak je to chtělo hodně zjednodušit, kopali to na ně a snažili se to dávat za nás nebo odražený balony a já si myslím, že se nám to docela dařilo eliminovat. Když v prvním poločase tam jednou, myslím, šel sám na branku a nedal to, ale bohužel, já si myslím, že jsme měli dost šancí na to, aby jsme dali více gólů a vyhráli a dali jsme gól a bohužel pak jsme přestali asi trošku hrát a trošku taková hektika a dostali jsme potom gól z centru, takže určitě zklamání. Jak říkáš, té hře jsme dominovali, ale co třeba chybělo k tomu, aby jsme se prosadili gólově výraznější? Tak asi v té finální fázi více klidu nebo prostě najít toho hráče, když určitě to bylo těžké, protože vzadu hráli na 5 a tolik prostoru tam nebylo, ale asi jsme neměli to štěstí. Už v prvním poločase Hedisovi tam vykopli asi ze 2 metrů gól, to samý Krmy vlastně poslední hráč to vykop, takže asi jsme neměli to štěstí, ale říkám bohužel, asi jsme to měli zvládnout lépe.